otočíme dozadu, palcem dozadu, jak uvolníme kostní svaly. A druhá. Tak rotace mezi opatkama se snažíme rotovat, takže pánev je na místě, kolena pokrčený, jako kdybych seděl na židli, a hlavně rotuju mezi opatkama. Tak, trošku prorotujeme kyčle. A naučíme se, tam, kde mám váhu, na levý noze, tak jde dozadu ten kyčel. Bude rovný osmičky. Takže přenesu váhu doleva, kyčel jde dozadu. Přenesu váhu dozadu, doprava, kyčel jde dozadu. Jako kdybych jel pozadu na brusu, to do rovný osmičky se naučíme. Kolena jsou pořád pokrčený. Půjdem trošku níž. Takže nekroutím zadkem, jsem jako kus, jeden kus. Takhle se rotuju. Od pasu nahoru jsem jeden kus a ten rotuje na prkínku, který je místo pánu. Tak. Takže první, co uděláme, naučíme se dýchat. Ruce v bok, palec máme na ledvinách, prostředníček na přísle a snažíme se nadechovat pod ruce. Nejlepší se to učí na zemi. Když si lehnu na zem a takhle si položím ruce a nadechuju do ledvin. Takže tam, kde jsou ledviny, tam, kde mám ty palce, jsou ledviny a tam nadechuji. Takže to vypadá. Vršek je úplně uvolněný a nadechuji pod ruce tak. Vršek ramena se mi nezvedají, takže doma před zrcadlem se snažit nadechnout do celého obvodu. A představuju si, že nadechuju až do chodidel. Hlava je tlačená spojnicí uší. Když spojíme uši, tak nejvyšší bod lebky, jako když bych nesl žbán s vodou, tak do něj já tlačím. Čelist je úplně uvolněná, spuštěná, ale pusa je zavřená, takže dýchám nosem. Takže zkusíme ten nádech nosem, uvolnit pusu a malinko podřepnout. Nádech, výdech. Pánev jde dozadu, jako kdyby si chtěl sednout na stoličku. Nádech. Výdech. Zkusíme ještě jednou a pocítit to pod palci. Nádech dolů, nezvedám ramena. Výdech. Teď k tomu trošku zvedneme ruce. Nádech, dolů, dolů, nádech a výdech. Jako kdybych vyklepával udolu. Takže nádech do ledvin, hodně do ledvin. Nádech řítěj ledviny. Výdech. Nádech. Dolů, do chodidel nadechuju. A výdech, a ještě jedno. Nadechnu, jako by mi ty ruce zvedal, ramena od sebe dozadu a dolů. Výdech. Tak a teď zkusíme, jak kdyby jsme hleděli míč velký. Nádech, ruce jedou po míči, položím na válec ty ruce a silu dolů. Výdech. Nádech, palec, ukazováček, prostředníček, prsteníček, malíček. A výdech. Takže ty prsty se nepřibližujou, ty se oddalujou, ono se trošku přiblíží, takže ty ruce jsou pořád takhle rozevřený prsty, aby mezi nimi mohl foukat vítr. Tak ještě jedno. Nadechnu, jdu dolů, dozadek dozadu a výdech. A teď si představím, od pupku dolů jsem kořeny a od pupku nahoru jsem úplně uvolněný větr. Takže jsem uzemněný, ale nahoře jsem úplně uvolněný, úplně relaxovaný. A výdech. Jakoby mi ty ruce někdo ovládal. Zkusím úplně vypustit napětí z těch rukou, aby byly úplně uvolněný. A výdech. Ještě jednou. Nadechuju. Uvolněná pusa, čelisti uvolněný. A výdech. A ještě jednou do předpažení. Nádech. A výdech. A teď zkusíme každou rukou dělat něco jiného. Nabereme kapku vody, s nádechem ji zvednu k rameni, pak se ta ruka otočí a já s výdechem tu kapku vody vytlačím nahoru. Dám svisle, takže kapka vody spadne a padá ta ruka jako list. Tak ještě jednou. Naberu kapku vody, nádech, přetočím, výdech a jako ruka jako list padá dolů. Přestanu si všímat pravý a myslím na levou. Naberu.
nádech, přetočí a výdech. A zase levá padá dolů, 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 dolů. Tak a teď to zkusíme střídat. Takže pravá. Nádech, přetočí, výdech. Pozornost přenesu doleva. Nádech, přetočí, výdech. A pravá. Nádech, přetočí, výdech. Jsem vpravo, čili pravá kyčel jde dozadu. Nádech, srovnám se a výdech. Nadechnu a výdech. Nádech a výdech. Ještě jednou. Nádech, srovnám, výdech. Nadechnu, srovnám se, výdech. Pravou nechám dole. Úplně všechno. Tak a teď zkusím nabrat, jakože jsem ve vodě po pás. A tu vodu takhle já šplouchnu směrem do pupku. Pak ty ruce z ty vody vytáhnu a vydechnu. Takže když já tu šplouchám tu vodu, tak nádech. A to, co nechci z těch dlaní, vyfouknu před sebe. Výdech. Nadechnu, vytáhnu ruce. Zkusíme tam ty osmičky obležatý čel. Nadechnu, teď jsem na levý kyčli, čili levá kyčel půjde dozadu, výdech. Teď jsem na pravý, pravá půjde dozadu, nádech, úplně uvolněný ruce a výdech. Nádech to dobrý si šplouknu do tantienu, to je dole pod pupkem, výdech. Takže to, co chci, jde do těla. To, co nechci, vyfouknu jako černý kouř pryč od sebe. Nádech, uvolněný ruce a výdech. A ještě jedno. Nadechnu. Tak a teď budeme vydechovat vlevo. Výdech. Čili naberu zleva. Nádech, uvolním a výdech. Nadechnu, vytáhnu ruce z vody a výdech. Teď si zkusíme mávat křídly jako nějaký dravec veliký. Takže nadechnu, lopatky jdou od sebe, to znamená, ty ruce nejdou v ose čela, ale trošičku dopředu, aby se mi ty lopatky mohly od sebe vzdálit. Takže s nádechem lopatky jdou od sebe a s výdechem se vrací. Nádech, výdech. A začneme tak, že zvedá levá ruka je pod pravou, levá je muž, pravá je žena. Takže levá ruka je dole, zvedne pravou a žena tu levou jakoby ze zhora pohladí. Tak. A potom pokračuje to mávnutí. Takže zvedám ruce, jako bych na nich měl typka kapky vody. Nádech a výdech. Nadechnu a výdech. Levá pod pravou. Nádech, nádech, dozadu, výdech, nadechnu lopatky od sebe, výdech, nádech, výdech, nadechnu a výdech. Teď to zkusíme trošku jinak, jako bych chtěl tlesknout nad hlavou, pravá ruka jde k tělu a ty ruce se minou, levá je před pravou. A potom ty ruce padají dolů a ty prsty tlačím co nejvíc až silou, až to bolí nahoru a tady je uvolním. Tak začnu. Mávnutí, výdech, teď bude tlesknutí pravá k tělu, nádech, výdech, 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 výdech a teď teprve uvolním ty prsty. Nádech, výdech, nadechnu a výdech. Ty lopatky, když nadechnu, se snažím tlačit od sebe. Nádech, výdech. A teď to bude náročný, protože ruce jdou nahoru a já ty ramena chci dát od sebe, od sebe, od sebe. A výdech, výdech, výdech. Nádech, výdech,
Nádech. A zůstaneme dole. Představím si míč, já ten míč vemu a dám ho k pravýmu boku, ale váha je vlevo. Takže v prostředku, jsem v prostředku, míč je v prostředku. Teď mám míč před levým bokem, ale váha je vpravo. Takže míč před sebe a míč doprava. Jako bych ten míč chtěl pohladit. Takhle ho chci pohladit sem. A teď ho chci pohladit sem. Takže ty ruce po něm klouzají a hladěj ten míč. Sem. Pohladit. Když dávám ten míč do strany, je nádech. A teď se odrazím s výdechem. A zase je nádech. Já moc nerotuju, abych si neublížil. Takže nádech. Jenom vystrčím pravý loket dopředu, výdech, srovnám se a zase nádech, výdech, nádech, výdech. Tak, cvičení, kterému se říká malé otvírání, si představím, že tlačím jakýsi bláto mezi těma rukama, až mi teče mezi prstama a teď ho vytlačím sem nalevo. Teď se mi ty prsty přilepily. Chci je od sebe odlepit, ale oni mezi sebou mají pořád takový vlákna a trvá to, než já ty vlákna přetrhnu teď. Takže výdech doleva a doprava, nádech, prsty směřují k sobě, vlákna pořád jsou natažený a výdech a nádech a výdech. Prsty směřují k sobě, nádech a výdech. Tak už to umíte perfektně, to se trvá tak asi rok až dva, my už to umíme, tak teď si to zacvičíme úplně všechno. Tak připravíme se a představíme se, že objímáme strom. Objímáme strom, zadek je dozadu, ruce jsou úplně uvolněné, ramena jsou uvolněné, hlava nahoru, čelist uvolněná. Tak a už cvičíme. Nádech, výdech. A zvedáme pravou ruku. Nádech, výdech. Vidíte, že ten nádech je hrozně dlouhý. Nádech, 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 výdech, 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 výdech. Pravá ruka zůstane dole a výdech. Tak, hlazení míče. Nádech. Nabírání jangové energie. Šplouk. Nádech. Výdech. Doleva, nadechnu a vydechnu vleva. Nadechnu nahoru, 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 úplně uvolnit. Výdech. Nádech, mávání křídly. Výdech.
vděch, jdu do upažení, nadech, nádech, lesknutí nad hlavou, pravá k tělu, nádech, výdech, vděch. Půlky, míč, pravou váha vlevo. Nádech, výdech. Postoj stromu jsme se naučili, že nadechnu, udělám postoj stromu a hodně se nadechnu. A s výdechem vyždím všechno z toho válce. Hodně se podívám dozadu. Nádech, nafouknu válec, hodně, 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 hodně. A vyždím všechno hlavně mezi lopatky. Zadech dozadu. Nádechnu, válec, nafouknu. Hlavně nadechnu dozadu. Nádech řídí lidi. Nádech dolů. Výdech. Úplně všechno uvolní dolů. Výdech. Tím jsme začínali. Nádech. Nadechnu, udělám podřeb, výdech, upažím, unožím a rozcápnu se na hodně široko, protože bude pokračovat navíjení, ale to bude příště.